Akademik a vítám vás u Counter-Strike 1.6. Je to fakt super hra a doufám, že ji teďka dám. Už toho nahrávám na lagy. Tady na tohle stranu to jde. Jas. Hetku. Jsem on dal. Musím najít bombu ztracenou. A tak to je stůl, ne ono. Takže tady to musím najít. Už tady je do prčí. Ale musím to dát. Pojďme zase kluci SMGčka, hop. Hlavně naboje a jdeme. Jo, už přidávám se. Mám teďka bombu. Kluci, mám bombu, vidíte? Já prvně si dám. No tak ten mu dal krásnou hetku. A teď mi to nejde. No tak. To je hacker, podle mě, to je hacker. Tak jak mi takhle může trefit hetku? To fakt nechápu. A ještě jak jsem byl zakrytý, to fakt už vůbec nechápu. No, to je určitě hacker. Určitě. Už to ne na potřetí, ale na šesté asi. Protože Audacity, s čím to nahrávám zvuk, tak to mi fakt teďka nešlo. Dal jsem si tam nějak hodně strašně šum jsem tam teďka měl strašně. Teďka tam mám asi taky šum, ale zkusím se to nějak vyhladit, nebo něco takového, prostě bych to zkusil s tím. Doufám, že to půjde, doufám, že mi to vyjde. Ej! Další hetka. Mě takhle může trefit hetku. To mi řekni. Třeba ty mi to řekni, no. Jak mi takhle může trefit hetku. Další hetka. Vidíte to tady? Aha, to je to náš, dal tu hetku. No kruca. Už to dejte nějak, prosím. A to tam. Jej, trváš? Oňo. No tak jsem si říkal. Že ho neviděli, ale to byla určitě blbost. Teďka prostě to musím dát nějak. Mám 1000 korun. 1000, takže si musím koupit dobré zbraně, abych to dal. Prostě dal. Tak, Bčko. Propustka, dám si nejlepší propustku, co tu je. Oh shit. Taky budu killit to. Hlavně naboje. Jenom 20. To není moc dobré. S tebou tady. Teď si nedávám kily, protože je vůbec nevidím. Tady.
A to je náš. Kuk. Tam je. Ano, dobře. Dobře jste hraní. Pak kluci, dobře. Paráda. Přebiju. Tohle se strašně pomalu přebíjí. Nevím proč, ale strašně se to pomalu přebíjí a já to nechápu, protože se to strašně málo přebíjí. Ano, dobře. Ještě jsem si postřelil potom, ale nevím proč. OK. Postačí bombu. Já mu dal hetku. A ten mi dal hetku. Andy. Andy mě zabil. Proč, Andy, proč? Tak jdeme na to, kluci, jdeme na to. Hetka, jej. Bomba. Ticho. Nick, kurňa. Pěrníku. Kde náš? Aha, už není. Už nás nejsem. Já jsem bombu. Jsem si to nevšiml, teď se mění asi, jak se jmenuje, mění se mapa, nebo jak to mohu říct, ano, mění se mapa. Protože na téhle mapě už hraju fakt dlouho. Nemám to stavované přes Steam, ještě s Steam všude, ale nemám to přes Steam, mám to přes kotelnu. Zajímavá mapa. Teraz já zase jdu tady na to. Jo, tak to je dobrá mapa. A tak nemůžem žádné. Ale jaké může pistole. A to můžem. Ne, nemám. Nemám dost peněz? Že nemám dost peněz. Tady. Tak. Jo, to je dobrá. Já si jen vzal náboje. Jen já nevím, kde se tady dá a pokládá. Hlavní náboje. Bčko. A hlavní náboje. Ne, můžu, aha, já nemám peníze. Já nevím, kde se pokládá ta... Kurňa, já nemám... Jsem měl náboje jsem neměl. OK, takže si dám bylo, dejte like, dislike, smál atomik a čopě. Chlupatý to zvládli. Chce mi čůrat.